Okay, takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska si tady zahrajeme Block Wars a teď se rozhodu, jestli Bridges nebo Capture the Flag. Víte co, dáme rovnou obojí. Tak první dáme třeba Bridges. O, dobře, tak jaký dáme voting? Dáme třeba Overpowered, protože ten si moc nedávám, ten mě moc nebaví, tak ho teďko dám. Jelikož je takový, že hráči jsou nezabitný, ale tady je větší jako šance, že je zhodíte do voidu. Tady je všude void, jenom ostrovy jsou prostě tady. Dva ostrovy a jako je level, okay. Cesta prostě, no, takže takhle. Tak snad to dáme, jo. Jako vím, že moji tým jsou neschopní, takže takhle. Ok, jde na to. Kdo mi zase píše, Ježišmarja? Yes! Down. Chcípni. Ne. No takže dobrý, takže jeden je v portálu, druhý je v portálu. Vidíte, týmy, kteří jsou schopni obránit portál. Easy. Ne. Hej, co tam děláš? Hop. Tak, do svidania. Já už nemám šípy, já jsem si myslel, že mě to zpomalí. Já už jsem neměl šípy, tak už jsem to na něm nemohl natáhnout. Ok, tak down. Jak dostanu šípy, sakra? Já z nich dostanu bloky, ale šípy taky se z nich nějak dostávají, když je zabiju, ne? Můžete ho zabít? Aspoň jedno, já vím, že tady ten skáče do portálu. Ale tak můžete aspoň tady toho zabít, hejleč. Koukejte na takovýhle kombo, kdybyste mu dávali všichni hráči. On to není tak těžký. I když jste na mobilu, tak to není tak moc těžký, takovýhle kombo. On ani nemůžu vyskočit, takovýhle lagy typu miluju. Můžete to obestavit nebo ne, nebo jste neschopní. Já... Co děláte? WTF? Jakože tohleto mi je jasný, že prohrajeme, protože jak koukáte, tak týmy 3, my máme 0 bodů, protože oni neumí skočit do jednoho blbého prostě portálu, no. Prostě to už je vidět, no. Víte co? Aby jsme měli jeden bod. O, tak já skočím do portálu. Já jsem reálně jediný, kdo tam skočil. Máme jeden point, protože ostatní týmy jsou neschopní. Já jsem to říkal furt a je to prostě pravda. Prostě oni nejsou schopni skočit do jednoho blbého portálu. A to je na tom to nejhorší. A to samý se děje i na Capture the Flag. To znamená, že proto jsem vždycky top player a jako to mě na tom jako nic štve vždycky na těch hrách, že prostě já jsem jediný, který se třeba snaží někdy i reálně, jo, klidně. Hej, a proč to neobestavujete? Jako třeba ono by to bylo dobrý, jo, kdybyste to obestavovali. Můžeš umřít nebo ne, nebo prostě. Ty tam neskočíš, ti říkám. Ty ne. Tak you kill. Easy, down. Není. Teďko, možná teď ho, já ho tady chci to. Tady ho, ty se nedostaneš. Nikudy. Ach jo, to je chudák tady, jak nemohl. Já jsem mu mohl hitovat nohy a oni nemohli hitovat. To je taková ta past, která ale se občas dělala na UHC ranech. Teď už se nic neděje, teď už se žádný pasty nedělají, protože už všichni o tom ví. Ale proč jsem jediný? Reálně někdo tady ze začátku obranil portál a teď už je mu to úplně jedno. No až mě tam schválně zhodí, jo, na flex. Prostě, já to prostě fakt nechápu. Dobrý, no. Tady jde opravdu vidět, že já jsem fakt jediný. A vadí mi to, že jsem jediný, který se snaží. A hlavně tohleto video asi může fakt jako ukázat, proč nemám rád takovýhle hry, takhle prostě. Třeba jako je tohleto přesně, protože tady prostě mi nikdo neumí, není schopný pomoct. Já jsem jediný, který tady... A to je takhle skoro každou hru. Teda, když nemám... OK, ale takhle to je skoro každou hru. Proč? Ne, já jsem nechtěl spadnout. Tak mě tady bez tak nikdo. A víte co? Hej, počkej, my máme 8, to jsem se ani nevšiml. A? Teammate, prostě, víte, jako správný teammate, mě tam nenechá skočit do toho jejich portálu. Jak to, že toho to nedělají teammate 3, hm? To prostě je úplně vidět, no, že prostě. Yes! Oh, máme alespoň 9, jako, to je
To je asi jako dá se říct pokrok, že máme vůbec 9 s takovýhlema teammatrama. Jednou to bylo taky tak, že jsme měli jakoby 5 bodů. A bylo to jenom kvůli tomu, že všichni byli neschopní, jediný já jsem prostě jako se snažil. A jediný já jsem skákal. To bylo hrozný, to bylo před pár dny. A strašně mě to jako štve, jak to prostě ty lidi nejsou schopní. To je jedno, já teďka tam budu prostě skočit, že jo. OK, počkat. Ale jak oni to takhle rychle dali, no? A zase to player, prostě co jinýho, že jo. Taky na experience, ať mám aspoň. Tak ať aspoň teďkon je to něco normálního. Rory, teammatery tady jsou. To je hlavní věc. To teda ta hlavní, jestli budou schopní mi pomoct. Nebo aspoň ukrást tu vlajku, protože, jak já vím, někdy nejsou schopní ani pomoct. Protože tady je sklo, přesto se můžeme podívat, co tam dělají. Oho, to je hodně zajímavý. Tohle by tady není asi úplně jako bej, to sklo. Kdo mi zase volá? Jo, tady týpek. Pojď sem. Ty. Ne! To nejde! Možná bych poprvé nemusel být top player. Protože jak koukám, tak konečně aspoň teammates se jako snaží a já tady jenom furt umírám. Nebo jakoby vždycky jenom zdrhám. Yes, ta svědáňa. Já na nich nemůžu hitovat prostě. Někdy. Proč mi každý chce vyžírat killy? Oni asi vidí, že je nemůžu nějak hitovat nebo něco, tak prostě mi to chtějí vyžírat. OK. Down. Hajzle. Ne, já mám málo hápek. Proč to ten Steve furt jde po mně? Dobře. Tak jsem tě odstřel zpátky na ostrov. Ale... Tebe budu nahitovat, kde seš? Sakra, tady. Na svědání. Hop, hop. A týpek je tady u nás. Yes, ten je down. A jo, tady je jump boost, ten si beru. My máme jednu lajku a budeme mít druhou, tak to je dobrý, tak to aspoň tady snad vyhrajeme. Aspoň tady snad vyhrajeme. O! What, já nikdy prostě ani do ní nemůžu dát kritika. Proč takovýhle nejsou ani moji teammate třeba na Skywars nebo někde? Prostě já teďko musím utíkat jenom kvůli tomu, že on ten teammate ho šel zachránit. Jak to, že takovýhle teammate u mě nejsou? Já jsem reálně měl jednou teammateku na Skywars duo a tam byla prostě úplně nějaká blbá, protože reálně celou dobu chodila za mnou jako teammateka. Takže jsme si spolu vybírali čestky a najednou. Já dofajtit, tak ona začne utíkat. A jakmile já dofajtím a zabiju ho, tak ona za mnou zase přiběhne. Jako tohle to bylo nejvíc divný, takže já jsem takhle třeba třikrát jsem někoho takhle vykillil, takhle třeba tři killy jsem takhle dal a ona vždycky utekla. Takže jako fakt ty týmy tři jsou fakt někdy divný. A vždycky, že když jsem dofajtil, tak potom zase za mnou přiběhla a zase shiftovala. Já nesnáším, když někdo takhle na mě kliká a takhle prostě shiftuje, že je, nebo třeba takhle, no přijdou a kmelonu je, ahoj a prostě nebo na mě, to je prostě hrozný. Já si myslím, že taky by se mu někomu nelíbilo, kdybych takhle u něj takhle shiftoval, takhle bych na něj klikal. Víte? Prostě to by, já si myslím, že to by se taky někomu nelíbilo, takže je to takový, že by si, já to nemám rád, no. Dejte like, odběr, komentář a čus!